Takže já vás tu vítám. Na serveru nemáme ho pojmenovaný a jsem tu s Vaškem a máme tábor. Jo, tak. Jak jsem říkal, že máme tábor, tak jak to říct, tak chci jen říct, že tady pěstujeme takhle jídlo. Tady takhle máme ohníček, jo, a tady máme takový strážnický věže. Teďka mám hlídku zrovna já jsem Honza, můžete mě znát z mých jiných videí a tady je zombík. Zombík, pane zombíku, co jste k tomuto videu chtěl říct? Chudák pan zombík, on už dřív zemřel, než aby mi stačil něco říct, takže se velmi omlouváme, ale rozhovor se zombíkem je zřejmě marný, takže tak, no. Takže já mám teď tu hlídku a na tenhle, když byste chtěli se připojit na tenhle server, tak nejdřív někdo musí napsat nějaký ty stránky, aby se mohli připojit lidi i jako z jiného počítače. Že my jsme tady s Vaškem připojení na drát, vlastně jde to říct, nebo přes Wi-Fi. A no tak. A teda tohle video bude krátký, jen tak. Bude krátký, protože je začátek. Vašku, máš uhlí? Teda, Vašku, máš železo? Nemám uhlí. Škoda. Tak. Já jsem oficiálně bych měl být na tomhle táboře lukostřelec a jakože kdyby se nějak ukázalo, že můžete hrát, tak taky může to být zřejmě lukostřelec, rytíř a já jsem oficiálně lukostřelec, tak no a tak no tak. Tady mě něco zapálilo. To se mi jen zdálo. Jo. Šup, tak. Ne, to jsem možná vypálil já a vzal jsem to, no. A do komentářů napište, jestli znáte nějaký stránky toho, prostě nějaký stránky, aby to mohlo být jako ten server pro víc lidí, aby to nemuselo být takhle drátově. Takže jako určitě napište, když se podíváte a takže já asi teď Končím. Takže no, my už budeme tak končit. Tohle bylo jen tak video takový seznamovací, velmi krátký, taky no, asi tak 2 minuty, nevím 3. Tak je další bramboras, yes. Ahoj, tak Vašku, tak běž navrch a my se rozloučíme. Takhle, tak. F5. Takže já vás zdravím a čau!